Dobrý den, dobře slyšet. Tak já jsem Robeta Cerhová, pracuji pro Středočeský kraj a jak už zmínila paní radní, zastávám pozici cirkulární manažerky, která vlastně vznikla v září. A podíváme se na to, jak ten rok tady vlastně na tom Středočeském kraji probíhá. Kde jsem vlastně vzala ta funkce? Středočeský kraj se nechal zpracovat cirkulární sken, což je taková analýza, sledovali se v ní materiálové toky a byly v ní rešeršovány různé prioritní oblasti, biologicky rozložitelný odpad, směsný komunální a jaká by vlastně měla být role toho středočeského kraje v rozvoji cirkulární ekonomiky. Na tento dokument navazoval další cirkulární sken návrh opatření, kde už vlastně vznikla jednotlivá opatření, kterým bychom se mohli věnovat jako krajský úřad, anebo které bychom mohli podporovat těch obcí, kterým se měli třeba věnovat plný. A jako bod číslo 30 bylo vytvoření pracovní pozice pracovníků pro rozvoj odpadového hospodářství. A to jsem já. Tady se mám jenom chtěla ukázat, jak vypadá ten cirkulární sken s návrhy těch opatření. Je to opravdu detailně rozepsáno, takže vlastně my můžeme si ten dokument vzít a procházet si ho pod pobodu a věnovat se těm oblastem, které máme tady definovány, jakože bychom se jim měli věnovat, což je velká zásluha paní radní Jany Skopalíkové, že se do toho opravdu položila a spoustu z těch bodů už jsme nějak rozpracovali nebo jsou v nějakém běhu. Jenom jsem chtěla říct, že tenhle ten cirkulární sken, ten návrh toho opatření, ty návrh těch opatření budete mít k dispozici v tomhle prezentaci, takže si to pak můžete projít, protože spoustu těch návrhů se třeba týká i obcí, co by mohly dělat, aby zlepšily cirkulární ekonomiku. Co jsme od začátku teda zvládli udělat? Byl to například projekt Odlož mobil v knihovně, kterého jste se možná jako obce někteří účastnili. Jednalo se o sběr vysloužilých elektrozařízení v rámci zpětného odběru. Vlastně se nosily telefony, použité tablety, různá zařízení do převážně knihoven. Bylo to vlastně ve spolupráci se společností ASECOL. A až už to jiné kraje dříve realizovaly, tak ve Středočeském to bylo vlastně první kolo. Zapojilo se více než 130 obcí a knihoven. Měli jsme to asi na 3 měsíce, 3,5. A měli jsme úspěšnost cca 4x větší než v ostatních krajích. Ono to taky je dost definované tím, že jsme jako největší kraj, ale i tak si myslím, že jsme napřed všechny síly a byli jsme velmi úspěšní a setkalo se to s dobrou odezvou. Tenhle ten projekt chceme letos zopakovat, takže doufám, že se nám podaří do prosince vyhlásit nový ročník. A chtěla bych tady jenom, na co jsem moc hrdá, že jsme zvládli do toho aplikovat pár cirkulárních principů. Místo letáků jsme například vytiskli záložky do knih, které tady mám s takovou krásnou grafikou. Kdybyste někdo chtěl nějaký nám jako zbyly, tak jsou tam na stolečku, jsou moc hezký a můžete si je dát do knížek. A to mě strašně potěšilo a potěšilo to i ty knihovny a všichni, kdo se toho účastnili. Na druhé straně těch záložek jsou vlastně informace o tom, jak třeba probíhá ta soutěž, která byla součástí té akce. A i když se to někdo z nás dá aspoň jednou do knihy, proto to není lepší funkce než letáček s těma informacemi, takže to jsem ráda, že jsme tohle takže jsme se zapojili. Knihovnám jsme zasílali nezbytné množství materiálu, většinou jenom 2 letáčky a zbytek si většinou propagovali nějak elektronicky. A ceny výherců dřív se rozdávaly takové ty věci jako klíčenky, propisky, sešítky, tak od toho jsme odstoupili a jelikož Středočeský kraj má k dispozici každý rok volné vstupenky do středočeských muzeí a galerií, tak jsme se rozhodli, že výhercům budeme rozdávat tyhle vstupenky plus poukázky na nákup knih v internetovém antikvariátu Knihobot, kde vlastně se dávají knihám druhé šance. Což nám přišlo fajn, když máme vlastně odpadovou aktivitu, tak další odpad netvořit. Dál jsme rozjeli celkem rychle semináře, kterých se nám povedlo udělat asi 4.
který vám teďka jenom krátce představím. Loni v listopadu jsme dělali odpadové hospodářství pro obce a města ve spolupráci s Ekokomem. Tam jsme pozvali všechny zástupce záměrů ZEVO, který se staví na území Středočeského kraje, aby nám představili, v jaké jsou fázi. Jak to s nimi vypadá, kdy budou uvedeny do provozu. Pak jsme řešili littering, cirkulární sken, taky jsme tam představovali, v centru v Poděbradech se nám představilo elektroodpady, textilní odpady, legislativu a dotační tituly. Tyhle ty semináře jsme zaznamenávali, takže nelekejte se, že to je z datumem 2023, myslím si, že to jsou pořád velmi aktuální přednášky, které tam zazněly. A na konci taky tyhle přednášky budete mít záznamy, můžete se na to zpětně podívat. Byly tam velmi zajímavé debaty vždycky. V lednu jsme měli takový spíš webinář, jak dál s odpady, kde jsme se zaměřovali na výstavbu ZEVO v okolních krajích, protože ne pro všechny ve Středočeském kraji jsou aktuální ty, které jsme na našem území, ale někdo to má třeba blíž do sousedních krajů, takže jsme tam nějak shrnuli, co se děje kolem nás a v jaké jsou fázi ty ZEVA. Plus jsme se nám tam představil kolektivní systém Nevajblu, řešil se dotazník od Ekokomu a možnosti mezi obecní spolupráce. V květnu tohoto roku jsme se zaměřili spíš na to předcházení odpadů, předcházení vzniku odpadů, cirkulární ekonomiku, biologicky rozložitelné odpady, optimalizace veřejných sběrných míst a specifika ve sběru door-to-door. Měli jsme velmi zajímavou přednášku environmentální dopadů dodavatelsko-odběratelské přetězci se zaměřením na uhlíkovou stopu a představila se nám tam nábytková banka Středočeského kraje, která relativně nedávno vznikla. Teďka v září, to fakt čerstvá záležitost, jsme uspořádali výjezdy do ORP, nevím, jestli jsme se tam s někým z vás potkali. Setkali jsme se tam se starosty měst, které jste si vybrali, tam jste přijeli a řešili jsme tam zase ty záměry na výstavbu ZEVO, kde nám teda po roce všichni zopakovali, kam se posunuli za ten rok a jaké jsou fáze realizace. Kolegové tady z krajského úřadu tam představili pár novinek z odpadového hospodářství. Ekokom vyhodnotil systém za 2023 a měli jsme tam možnost představit za ČD Cargo možnosti přepravy odpadů po železnici, což je teďka taky docela takové téma. Tohle jediné ty výjezdy nejsou zaznamenávány, jinak všechny ty tři předchozí jsou na záznamu a můžete se na ně podívat. Jinak z těch výjezdů ještě bylo odloženo kvůli povodní v Kladno, tak kdyby snad ještě někdo chtěl se tohoto účastnit, tak 15. října pojedeme na toto setkání ještě do Kladna. Tak a ještě teďka vlastně se mám každý následující seminář bude od Ekokomu 22. října, takže pokud byste měli čas a chuť, tak tam se budeme zase věnovat dotacím legislativě formy svazku obcí a zákonné povinnosti a novinky vyplývající z aktuální podporové legislativy. Takže to doufám, že se tam s někým z vás uvidíme. Pak jsme ještě navázali spolupráci s Českou federací nábytkových bank, protože nám přišlo vhodné se s nimi spojit a vytvořit nějaký dokument pro Středočeský kraj, který už je teďka v posledních fázích, měl by do konce září být hotov. A je to teda akční plán růst systému Středočeského kraje. Předcházela tomu rešerše současného stavu, kdy jsme teda zjistili, co máme na území Středočeského kraje k dispozici, kolik růst pointů, center nebo různých zařízení, kde se dají ještě dostat věci do oběhu. Následoval stakeholder dialog, který jsme měli tady na půdě Středočeského kraje. Tam jsme si popovídali o tom, co si myslíme, že je priority, co si myslíme, že jsou priority, co jsou bariéry. A rozdali jsme si různé úkoly, byli tady zástupci z technických služeb, zástupci měst nebo už třeba fungujících těch RIUS center. A teď teda vzniká obsáhlý dokument akční plán, který bude plný projektových karet, takže jakýkoliv radní nebo zástupce mé pozice může tahat jednu projektovou kartu za druhou a realizovat ji podle toho, jak teďka zjistíme, že by se měl Středočeský kraj vyvíjet v tomto tématu. Taky jsme připravili brožurku, jak na kompostování jednoduše a prakticky, což je taková krátká brožura, která je digitální, ale je vhodná i k tisku. Máme ji vlastně připravenou pro obce a města, můžou si ji od nás vzít a distribuovat ji svým občanům. V
vlastně to shrnuje principy kompostování a jeho přínosy, motivuje k předcházení vzniku odpadu. Je to vlastně v kostce, proč je dobré odklonit ten bioodpad a kompostovat ho. Další proženou, kterou jsme chtěli připravit, je příběh Středočeského kraje jako příklad dobré praxe. A ten je zaměřen, vychází to taky z toho cirkulárního skenu a vlastně je tam takový zoom na environmentální audit krajského úřadu, což jsme si nechali udělat pro tuto budovu, kde bylo zhodnoceno v různých oblastech, jak si stojíme a co bychom mohli vylepšit, aby jsme jako budova fungovali lépe. Vzniklo tam dost zajímavých podnětů, od houbičky na mytí nádobí přes systém sběru odpadů, bioodpadů z kuchyněk a spořičů vody a součišů na ruce. My jsme jako budova prošli velkými změnami. Vlastně on nazývá se to, nebo vyplývá to z takových závazků Zero by Zero, kde si každý rok vlastně definujeme nějaké závazky, které se pak snažíme docílit. Ty závazky hlídají takzvaní ambasadoři, kteří, to je taková skupina zaměstnanců tady z úřadu, pravidelně se schází, a protože si myslíme, že je dobré, když to vzniká od někoho, kdo tu pracuje a může to všechno sledovat, tak to vlastně společně tvoříme ty závazky a pak je společně plníme. A tady se to hodně rozmohlo, máme teďka už splněno asi 89% loňského roku. A opravdu je to taková tady naše jako záliba. A právě jsme udělali takovou hezkou brožurku, kde je všechno shrnuto a vlastně každý z vás si to může už jenom převzít a ty principy, ty závazky jenom aplikovat už na třeba vlastní budově, nemusíte si znovu dělat drahý a obsáhlý audit. Jsme teprve v přípravě a rádi bychom, aby se to stalo, je dotační program na podporu předcházení vzniku odpadu a využití bioodpadu. Je tam ten otazník, protože to zatím ještě není úplně hotovo. Máme to připraveno, ale zatím to není vyhlášeno. Já doufám, že se k tomu dostaneme, aby to někde nevyšumělo, ale protože na odpady jako za kraj žádné dotace nemáme, máme tady na vodu nebo na další ostatní aspekty životního prostředí, ale na odpady ještě ne. Tak jsme ale připravili takové podklady k tomu, aby to tady mohlo vzniknout. Já doufám, že se to povede. Pokud by se to povedlo, tak by byly ideálně podpořeny. Uvidíme, kolika penězí vlastně tyhle ty body, které tady vidíte před sebou. Pak bych ještě chtěla podotknout, že aspoň z individuálních dotací jsme a velkou zásluhou paní radní dokázali podpořit provoz nově vzniklé nábytkové banky v celkové výši 100 000 korun a podporu bezobalových prodejen ve výši 200 000 korun. Tady jsou odkazy na veškeré ty dokumenty, které jsem tady vám řekla, krom té brožurky o tom kompostování. O tom, kdybyste měli zájem, tak mi určitě napište a já vám ji strašně rád. To je za mě všechno, děkuji za pozornost a užijte si.